Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem z hry Total War Warhammer 2 z našeho Let's Play za Piráty ze Sartosy. Trochu jsem hrál, pár kol jsem odklikal, celkem nuda, samá příprava, nějaký verbování, nějaký stavění, přesouvání hrdinů, šlechticů sem a tam. A rozhodl jsem se, že budu trochu šťourat tady v bretonském území. Že tam třeba možná vyplením nějaký to sídlo, že tam udělám jsem tam nějaký ten nájezd, no a hned jak jsem udělal nájezd, tak příští kolo, tam už byla armáda v sídle, jak jsem řekl, OK, tak tady zůstanu zakempený, budeme dělat nájezdy, 600 zlatáků dobrej za kolo. No a kde se vzal? Tu se vzal Shilfroy oddaný, si přivolal na pomoc Alberic de Bordillo, jednu tady z jednoho ze šlechticů z konfederovaného území. A zautočili na mě. Zautočili na Penny Coquelin a Estelle Mořský Urchin. No, spíš Estelle Mořskou Urchin, řekněme. A to bude zajímavá bitva, kterou si nejsem úplně jistý, zdali vyhrajeme. Zvláště proti devítkovým rytířům Lvího srdce, což je proslulá jednotka, nebo jak se to nazývá u nich. Vzhledem to, že ta armáda je složena převážně jenom z podřadných jednotek, no, bude to zajímavé. Kde bojujeme? Ukaž mi terén. Brání se proti Bretóny. No, má jeden trebušet, ale my máme 4 moždíře. To by má, nám jako 2 bude trvat než, ano, sakra, tahle armáda jsou posilit. On zautočil na Estelle. Bude trvat, než ty dva rozložíme nějakým způsobem, ale mohli by nám hodně pomoct, zvlášť proti té pěchotě. No. Budeme se muset zakempit a bránit se, ale ta jízda. To bude bolet. 23 je pěkné. Nebudeme pokoušet štěstí. Zahajme rozmisťování pravděpodobně zde, protože nám přijdou zde posily také. Jemu taky. Teoreticky bychom tak mohli. No, oni přijdou možná zarychle. A budou muset jít do kopce, což je pro ně nevýhoda asi celkem. A tohle bude docela problém, hele, to vám povím, to bude docela problém. Teď otázka, jestli chceme mířit sem. Stejně tam nedosáhneme, nebo chceme mířit tam. No. Tady to křídlo posílíme sartosanskou kumpanii, nebo jak se to jmenuje, kumpanie, no přesně tak. Sem dáme ještě tyhle pistolníky. A sem dáme 2 regimenty. Plus pistolníky. Tak, a zbývá nám tam sama Urchin. Ona je střelkyně, co? Ona je střelkyně, ona může dát jednu arnzipalovou černou hrůzu. To je úžasný. A jinak může léčit nemrtvé, jednak může pozbuzovat rychlost autok zblízka, to jde. Ale bude převážně asi střílet, tak pojďme na to. Pojďme honem, honem, hlavně ty levé křídlo tady zajistí teda kumpanie ze Sartosy. Sartosanské jednotky na levé křídlo, všechny. Zombíci na pravá křídla. Další zombíci. OK, vy budete štít živej, vy jste postradatelní. A jední střelci sem. Druzí střelci sem, palte. Vy pojďte sem. Vy pojďte okamžitě sem. Truchliví děsové, oživení kolohnáti.
Tak, to by mělo být vše. Vše rozmístěno. Palte na střelecké jednotky, soustřeďte palbu. Palte na jízdu. Oni sám na nás zautočej? Jsou královští rytíři? Před, před, ne, vpřed, zastavit, zpět. Rozmysleli si to. Ta střelecká jízda je docela nepříjemná. Pal. Jo, on má grifa, Diamantová formace. Nepříjemné. Truchlivý děs. Před. Ne, vy se zastavte. Vy to palte do nich. Truchlivý děse, ty se vem na starost toho Shilfroje. Pojďme to zapauzovat a rozdat rozkazy. Vy jste víceméně v dosahu, takže vy se zastavte. Jo, vy střílíte už, proč, jak to, že střílíte? Okay. Hele, palte na ně. Soustřiďte palbu. Ajajaj, ta jízda. Ta pěchota tam ještě nedošla. To je blbé. Co je tohle z toho? Pěchota, okej. Okay. A tady jsou rytíři grálu. Vy byste se mohli poradit s tímhle. Třeba. Truchlivý děsové byste mohli zaplout. Vy jste blíž. Vy pojďte sem. Vy stále běžte na ně. Tady máme střelce, palte. Jo, to není dobrý. Sem. Okamžitě obrátit. To není vůbec dobrý. To znamená, vy ne, vy sem. A jo, vy taky sem. O ty nesmíme přijít. O ty rozhodně bychom neměli přijít. Tak, vy soustředíte palbu na ty střelce, ty už se rozpadají. Soustředíte palbu teďka sem. Paráda. Tady tahle jednotka je zamknutá. Vy zkuste pálit na ně. Tady se mi nelíbí, jak se sem blíží. 1, 2 a 3. OK. Hele, Shilfroje bychom mohli dát rychle. Tím by se jim mohla rozpadnout poměrně morálka. Ale zatím to vypadá, že je velmi povzbuzen. A tohle je blbé. Ow. Zpět. Kde máme? Ne, tam nepodporujte pěchotu, potřebujeme podpořit pěchotu zde. Okamžitě sem. Nablízko a vpřed, zombie. Pal. Vy sem, okamžitě zab ho. Ty ho zab a... Můžeš mi vyléčit? Tohle. Pal. Au. To je hnus. Před. Útok. Kde seš? Tady seš. Musíte na blízko. Oboje! Na blízko, pojďme. Okay. Tady to vypadá docela... No ne, běžte je podpořit, protože... Vypojte sem. A je. Kde jsou? Pojďte dozadu. Tady se to lehce rozpadá.
Pal. Pojďme zhodnotit situaci. Situace je taková, že je velice špatná. Tohle se rozpadlo víceméně už. Kdo to tady je? Oživení kolhnáti. Výborně, no. Pojďme sem. Pojďme se tam zprostit tohodle. Svobodná kumpanie. Výborně. Bychom se tady potřebovali nějak... To je hrdina, okej. Okay. Tady mají takovou směsku jízdy pěchoty, pojďme na ně zautočit. Pojďme vpřed. Naše dělostřelectvo by se mělo začít jako trošku starat o tyhle ty střelecký regimenty, protože to mě dost ničí. Skutku mě to ničí vnitřně i početně. Tak, vy se stáhněte. Aj, Benny Pitomec to nezvládá ani na bojišti, prosím pěkně. Benny Pitomec to Šilfroje nezvládá ani na bojišti, to je výborné. Benny, nemáš nějakou schopnost, vlastnost nebo něco, co, čím bys ho okouzlil? A ježišmarja, pojď jim pomoc. A můžeš ho zachránit? Děkuji. Trošku. A pojď. Ty jsi tady teda v obležení, to je masakrální teda. Vy. Jaj. Jo, dostal. Těžce, Benny se schopil. Pojďte sem. Okej, kde je Benny? Tady. Jo, on je na tom svým pitomým grifovi. Válečníci se srocují, výborně. Srocují a už to tam zase dopadá, takže to. Vše magické rezervy to teď úplně nepotřebujeme zvyšovat. Dík. Zautočte na ně. Pál. Bacha na ty. Před. Ty tam nechoď. Děkuji. Podpoř tyhle. Kde máme ten regiment? Zde. Na ně, do boku. Tady máme další regiment. Pal. Rozstřílejte je na cucky. Kde je Benny? A já jsem tě neměl odvolávat teďka. Co tady? Jo, tady jsme to zaspali, výborně. Vy se schopte. Pojďte na ně. Co to tam je? Ale partníci. Ne, takhle. Počkej, proč ona dostává tak na frak? What the fuck? Jak to, že dostala tak na frak? Wow. Vedle. To lokování těch kouzel mě tady dokáže. Jo, tohle hrdinu jsme zabili. Tady mi ničí moždíře. Tyhle moždíři se vydali na výlet, to je výborný. A vy všichni, kdo následujete tady tyhle ty prchající bretonce, se vraťte. A vy byste měli zautočit na tohle. Ale jako okamžitě. Tak. No, vy jste tady v háji? Ne. Se nesmíš. Tady příliš. Na koho jsem to seslal? Vy asi na vás? Mělo to být na vás? Hmm.
Dobrá. Oni se zase schopili. Byly bretonské jednotky. Ajajaj, tady se to rozpadá. Ne, pojďme na ně. Pojďme soustředit palbu zde. Ježíš, oživlí mrtvoli jsou stále naživu? Jo, kolohnáti teda. OK, to jsem netušil. Pojďte sem všichni. Tyhle ty střelecké jednotky za tím kopcem jako úplně nedáváme. Hele, opusťte to. Ne, šajt. Jajajaj, on nemá už. Ona nemá už manu, my nemáme manu. Sem. Pal. To nevypadá dobře, to vypadá velice špatně. To vypadá velice prohraně. Ano. Zautočte na ně, posádko! Ká posádka moždířů. Ta na ně. Přestřelila. A Benny Pitomec leží, už neleží, už zmizel, ok. Kde jsou tihle střelci? No, ty jsou tady. Jop. To jsme šťourali, dráždili hada bosou nohou. A dodráždili jsme. Ty jejich hrdinové, nebo šlechticové, jsou nesmrtelný. Tenhle ten týpek je tady s 58 HPčkama a už snad půl bitvy. To samý ten Shilfroy, nebo kde je. Au. Statečná porážka. Statečná to porážka. To jezdectvo bylo krapecilné. A taky ten fakt, že my jsme měli jenom v podstatě základní jednotky. Jo. Třeba
ten trebušet nám nic neudělal, ty kráso. Jako ani jednoho nezabil, to je zajímavý. Ale takový střelci nás totálně zmasakrovali. A i ta jejich pěchota, která jsem myslel, že nebude příliš problémem, tak byla. Ty základní jejich jednotky nejsou nic moc, pokud nejsou podpořeny. Jo, my jsme udělali slušnou paseku moždířema 106, 141, to je krásný, to je pěkný. Šlechticové hrdinové taky udělali slušnou paseku. Někteří tady některý obyčejný regimenty se taky snažili, ale když tam najdou nějaký rytíři grálu a podobný nesmysly, kteří se v podstatě nevzdávají. Tenhle ten týpek měl snad milimetr HPček po celou dobu boje. My jsme i Shilfroje, i tohodle jsme dokázali dostat úplně na nulu skoro, ale stejně se tam prostě celou dobu pohyboval, držel, najížděl, dělal útoky. To se úplně povedlo. Ale máme tady velkou bitvu. To je poměrně... To byly velký... teď nás dorazej. Au. Zůstali. Bill Anstand. Anstand. Ano, Anstand. A Peter Engel. sakra prohrál. Ale zabili 5 vojáků. Jak je to možný? Deset. 22. Myslím, že Bretonci si trošku stříleli do vlastních řad. Ne, počkej, vlastně my jsme jich měli víc daleko. Jo, my jsme jich měli víc. My bad. Co teďka? Budou na nás útočit? Ukradeno nepřítelem. Sakra. Ještě mi ukradli tak hezký předměty. Ale máme tady zabit. Benny byl zabit. To je novinka. Shilfroje jsme zabili nakonec, já myslím, že odletěl, ale my jsme ho nakonec zabili, ok, to je v pořádku. Je tady velká bitva, tak to je fajn, jako, velký ztráty, velká bitva. Tady ta obrana jako je nějaká, otázka je, jestli budou chtít jít do protiútoku, to by bylo nemilé. Nám jedou zase bretonští kupci, byla událost. Tady máme dalšího týpka, který by teoreticky... máme dobrý vztahy s těma. My jsme vyhlásili válku Bretoncům, ale stále nechtějí obchodní dohodu, vy parchanti. Tak, my budeme muset naverbovat, no. Naverbovat budeme muset rychle. To tak, že... To takže takhle. Naverbujeme všechny tyhle ty super hezký jednotky. Já nevím, jestli naverbovat i tohohle kolosa, ale... Můžeme naverbovat ještě Prometeany. Výborně. Tak. Dobrá, my tady máme Aranesu, Aranesa Solzspite a Benjamina Druryho. Benjamin tady zvedl zase trošku poslušnost v pár kolech, takže to se povedlo. Tebe přesunu sem, vy pojedete spolu, zautočíme na Firus. Tak, Charlie Topič se tady šla porozhlédnouti kolem, schválně s tím, jestli půjde. Já jsem totiž založil minule tu zátoku tady. Já nevím úplně, kolik je tam kol. Tam je cooldown. Evidentně je tam nějaký cooldown, protože šlo tohle, pak to nějakou dobu nešlo, pak jsme založili zase tady. A teď to zase nejde. Jediný problém prostě je v tom, že to tady nepíše. Já založím pirátskou zátoku, blablabla, tato akce na zaprvé, šance na úspěch je moc nízká. Jo. Prostě... Je tam nějaký cooldown, tady se ale nepíše, jak dlouho trvá, to byly zase někde nějaký Wikipedii nebo nějakým tomhle nesmyslu, ale ve hře se to prostě neuvádí, což je škoda. Takže my budeme muset počkat a zatím to tady asi tak nějak jako očíhneme, co se tady nachází, protože
To budou do budoucna naše nový tady území. Případně si myslím, že bychom to tady mohli lehce jako skonfiskovat, zabrat. Tady máme... Lípů stěžen, to jsem dostal, prosím, pěkně. To byla zase událost, dostali jsme ho. Takže ano, doplníme Samovi, takže Sam už má teďka i svého hrdinu, svého truchlivého děsa. A jo, přístav, tohle a tohle. A to tady zatím asi, počkej, to už je moc. A my teďka nemusíme truchlivýho děsa, takže to stavit nebudeme, protože už jsme ho získali. Dobrá, v pořádku. Takže spíš to, ale já si potřebuji nechat nějaký taky penízky na verbování. A pro případné neočekávané situace. A Skegy nám opět vyhlásili válku. Je to jen pár kol, co uzavřeli příměří a už zase vyhlašují válku. Dobrá. Dobrá. Musíme to trošku rozhejbat. To znamená, my vyhlásíme válku rytířům řádu Origom. Tady se budeme nadále posouvat. Já myslím, že oni proti nám úplně asi nevyrazej. Ale... pro jistotu... já tady vlastně nic nemám, co? Ne. Takže my tady musíme naverbovat co nejvíc z těch special jednotek. Tak. Ano. V obyčejný jednotky můžeme naverbovat, kdy já přemýšlím si toho nekrofexkýho kolose, ale on by nás zdržel zase na druhou stranu, takže asi úplně ne. A hlavně ale potřebuji moždíře do prkínka. Mám někde moždíře? No, tady nemám. Tady nemám. Ojojoj, to budeme muset verbovat asi... To budeme muset verbovat globálně, to není dobrý. To není dobrý. My ship, my compass. Pojď se taky vylodit. Tak, výborně, jsme vylodění. A zautočíme tady na Firus. Tuhle armádu, tuhle posádku, to by mělo proběhnout poměrně rychle. Zandry získává hodně toho pořádku. Nebo spíš nepořádku. Musím postavit. Jak dlouho to bude trvat? Potřebuji ještě jeden přebytek 10 kol do prkínka. 10 kol to je při minus 10, to je spoura. 10 kol při minus 10 je jistá spoura. Mě zajímalo opravdu za jakou dobu to budu moct postavit. Nevím. Kde jsme? Tady jsme. Ty máš jakou poslušnost, kamaráde, teďka? Nebo věrnost? 8. Dobře. Očekával bych, že by zautočili třeba sem. Spíš otázka, jestli s nima chceme jít do míru teďka. Protože ty dvě armády neporazíme, takže zase není asi úplně důvod, proč bychom tam měli válčit. Zkusíme jim dát mír. Čistě jenom mír. Bez nějakých poplatků, pladeb, darů, úplatků. V pořádku. Když nechcete, nemusíme být v míru. Můžeme být ve válce. No, vypadá to, že Bretonci se nepřibližují, tak to je... v pořádku. Tak se mi to líbí. My se posuneme... a my musíme stejně tudy mám. Tady je to tak pitomý, že... to je hrozně pitomý. A... vás naverbuju kvůli...
kvůli trebušetu, případně nějaký artilérii, kdybychom chtěli se rychle někam dostat. Tak a tady to bude chtít nějakou jako aspoň pěchotu. Vy jste? Dobrá, naverbujeme tady základní nějakou pěchotu. A s dřevcovýma proti tí jízdě. Tak, tady se nám... Aranessa a Benjamin vylodili. A... zautočíme. Vyhlásíme válku. Všichni na mě zautočí, všichni mi vyhlásí válku samozřejmě, to je jasný. Teď je otázka. Zdali my chceme... útočit napřímo. A nebo... ne. A já si myslím, že chceme útočit napřímo. Chceme útočit napřímo? Já nechci čekat. Tady na mě kouká armáda. To čekání by nás stálo drahocená kola a případně zandry. Zase bychom ušetřili síly. Otázka je, když budeme útočit bez věže, bez dvou věží, nebo čtyřech věží vlastně výsledku a jednoho beranidla, co tím získáme? Snažší přístup na hradby, ne tolik ztrát. Oni na druhou stranu mají pouze čtyři střelecké regimenty, což je super pro nás a jeden trebušet. My pojďme zautočit. Pojďme zautočit rovnou. Máme 30. 30, to je hezký. Pojďme zahájit rozmisťování. Výborně. Benjamin je zde, takže útočit bude čistě Aranessa. A my bychom mohli naše dělostřelectvo rozestavit zde, tím pádem... jo, to je tenhle hrad, na ten si pamatuju, jsme útočili si štěrkama. Kolosové... vás postavíme takhle. Tak se mi tak nechce útočit na hradby s těmahle jednotkama jako. Že mi to přijde takový... plítvání těch hlubinných stráží, on asi je jako ve výsledku. Pejsci, vy tam asi nemáte úplně příliš mnoho prostoru pro nějaké fungování. Vy se stejně budete muset posunout. Tak, a kdo se bude muset posunout? PT by mohl zůstat tady a podporovat ty naše střelecké jednotky, ať mají bonusy. Každopádně všechno ostatní by se mohlo vydat asi vstříc branám. Uvidíme, zdali ten počítač, a myslím si, že určitě, rozmístí něco tady podél tohodle. Protože on vidí, že tam přichází posily. No, rozmístil, ale... Ale. Hele, myslíš, že tam jako můžeš to? To bude krásný. Typal na ně... co jsou další střelecké jednotky tady, nebo kde má ještě další? Počkej. Jedna, druhá, třetí, what? On je nedal všechny na hradby, čtvrtá, what the f... Co to je? Pojďme vpřed. Bude trošku bolet ty hlubinný stráže. A oni to snad přežijou. Jakou mají rychlost hlubinný stráže? 36, ok. Nepředběhnou se. Vy můžete začít střílet na ně, tak a...
vás dáme taky do útoku asi a vás jenom tak jakože přesuneme k tomu, proč ne. Dobrá, to by bylo. Pejsky tady necháme, tady nám jde další posila, uvidíme. Oni budou střílet na hradby. Oni to nepřestřelej na ty jednotky. Zkuste pálit na ty hradby. Nebo na tu bránu teda. Wow, tohle rozmetalo půl regimentu už. Dobrá, pojďme to zastavit, protože musíme vyslat příchozí vší posily. To nebudeme asi nějak úplně extra hrotit. To tam prostě nahrneme. Jak to, že nemám? Mám. Ono se to upgradeovalo, jo. OK, no fuj. Můžete jít sem, protože tam stejně nikoho nemají na hradbách. Velice chabě rozmístěná obrana od počítače. Tady už dostali hlubinný stráže lehce na pardon. Úplně nádherně tady seřazené. Jak dlouho to trvá? 33, to by bylo ještě brzo. Nekrofové, vy přestaňte pálit. OK. Jsem nechtěl, ale budiš. Dobrá, palte dál. Tady nemají žádný střelecký jednotky, že? Ale už obsazujou ty, to už po nás bude střílet. Vy můžete třeba vylézt sem. Vy přestaňte pálit a pojďte dozadu. Vy to zastavte, protože tady už se nám otevřely brány. Brány, jimiž projde Aranesa. Brány, jimiž projde Robin. Brány, jimiž projdou... Doufám, že se otevřela, že to není zase takový to jako, že mi to otevřeli a už to zase zavírají. Pojďme. Ne, vypadá to, že to je otevřené. Wow. Nás to moc nezraní. Je to zraní hodně. A hele. On mi uhl. To je zrada. Přestaňte. Hele, oni se vyléčili. Ne, to jsou jiní, to jsou ti Leonkin. Jsi říkal, oni se vyléčili? Jak se vyléčili? To ne, to by neměli. Tak to nefunguje. A já jsem vám zadal... Nezadal, že? Pojďte nahoru. Sartosanská kumpanie. Robin si to tady rozdává se syrem. Robine, syra si ještě neměl, co? Jo, tady jsou odpadlické jednotky. Sirény. Máte tam večeři.
Pojďte na ně! OK. Araneso, pojď. Zpět. Araneso. Na ně. Na ně. Robine, zap toho. Shira. Oni se nevzdávají, ty Bretonci, to je hrozný. Jsou parchanti strašní. Hele, co kdybyste tady nestáli a útočili? Co vy na to? Co tady? Už si zabil Syra? Ještě ne. To trvá taky. Oni nedostali oni nějaký buff, ti Bretonci? Bretonci vždycky byli taková strašná slabota. Ale hurá. Jenom pro pořádek. Ale přijde mi prostě, že poslední době, co s nima, nebo co proti ním bojuju, že jsou silnější a silnější. Zvláštní. Okay. No paradoxně největší újmu na zdraví tady palubní střelci. Jo. Vy jste se zatím neosvědčili, protože tohle nebylo úplně bojiště ideální pro vás. A vaše schopnosti. To jsou ty slabí, no, to jsou ty nově naverbovaný, ty jsem naverboval teďka za ty minulý, o který jsme přišli, takže to jo, a jinak hezký, jinak pěkný. Rozhodné vítězství, ztratili jsme pouze 145, ony ty jednotky jsou docela odolný, co má ta Arnesa, ona má malou armádu, ale elitní, to je super. No jo, teď je otázka, co s tím budeme dělat se vším, že? Já ani nevím, jaká je tam nákaza teďka, upřímně. Teď je problém, že my budeme muset zabrat velký množství země a území. A já si úplně nejsem jistý, jestli je v našich silách všechno okupovat v současné době. Takže to je jedno sídlo, druhý sídlo, tam je série tří sídel dalších. Ta nákaza tady nebude dostatečná, tam bude něco kolem 20, maximálně 30%. Takže bude potřeba, aby byl někdo v sídle, aby tam nevznikaly furt neustálý vzpoury, na což tady nemám lidi. Takže si říkám, spálená země. Pojďme to všechno srovnat se zemí. Kromě Alhajku. Alhajk je velký, ten si necháme. Ale Firus je malý sídlo. Všechny ty ostatní jsou malý sídla. Pojďme tohle. 6000 je jako hezký, ale ne tak hezký. Pojďme to zbourat. Pojďme to spálit. Frakci jsme zničili, že jo? No, nezničili, ono má možná někde... Zničili? Nezničili. Počkej, cože? Rytíři Origo? Jedno sídlo? What? Oni mají tohle nebo tohle? Tady jsou dvě sídla. Tohle asi. Asi tohle. OK. Dobrá, rytíři, to budou naštvaný teďka. Ale nejsou si myslím tak... Kolik tady máme nákazu teda? 45. Dobrá. Já hlavně teďka nechci, aby on zajel do sídla. To teda rozhodně nechci. Takže my budeme muset
to nějak vymyslet, ale obávám se, že on tam zajede. Obávám se, že on tam zajede. Tak jo. Máš pohyb? Ty máš pohyb. Ty nemáš pohyb. Dobrá, dobrá, dobrá. No když zajede, tak budeme okupovat, no, co se dá dělat asi. V tom případě ho budeme muset okupovat. Tady verbujeme. Co ještě zbývá? Charlie Topič. Tato tady proskoumává. Tady to bude plný Skavenů. A nás už jenom čeká další, no, tady se to hemží pirátama. Tady je mimochodem Muletson zase někde. Tady je Muletson. Se objevil. Budeme se porazit. Jo. Myslím, že dnes máme vystaráno. Tady to úplně nevyšlo. Já jsem se tady projel hezky, ona ztrácela věrnost a já jsem se tady projížděl, získala věrnost opět. A hlavně získávala špatné vlastnosti tím, jak furt jenom tady seděla v hradu a nic nedělala, to jí vadilo. Tak jsme se projeli. A říkám si, no tak síla zanedbatelná, že jo, Bretonců. No tak tady vytvoříme nájezd, možná dobijeme Kenneles a... Co, že jo, nějaký peníze uděláme, pak dáme mír a čau, noho, oni proti nám vyjeli. To bylo dost rychlejší, než jsem čekal. A stálo nás to docela dost, ale myslím, že to přežijeme. Problém ovšem je, že, objeví se Firon Vlnoběc. Další proslulý pirát, který ho budu muset porazit. To není dobrý, s tím se budeme muset vypořádat, protože on proti nám pojede a nevím úplně, kde se objeví. Teoreticky to může být zase opět tady někde, jak byl tamten, ale teoreticky to může být, může to být úplně někde jinde, klíďo píďo, a to by nebylo dobré. No každopádně, pro dnešek je to všechno, já vám tak moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer 2 začal Let's Play za Piráty ze Sartosy a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.